Tomáši, rád bych začal v pohárové Evropě. Přece jenom, pokud by se vám podařilo vyhrát v Evropské konferenční lize, pokud byste došli do toho finále, dala by se celkově ta sezóna zhodnotit jako úspěšná? Každopádně, protože co si pamatuju, tak tady několik let, nebo co se o tom bavíme, nebylo žádný, žádná trofej, žádný zvednutí poháru, vlastně nejenom roky, ale desít, skoro desítky let. Takže Uh, vlastně já jsem tady uh, tři a půl roku, byly to dvě skvělé sezóny v Premier League, ale teď uh, musím říct, že uh, ta sezóna v anglické lize není taková, ale když bychom to zledli uh, v té uh, evropské scéně, takže by ta sezóna byla možná ještě o to lepší a vzpomínalo by se na to několik let uh, dopředu. Takže pro nás je to uh, velký cíl a já jenom doufám, uh, že se dostaneme prvně do finále, a pak e, případně to finále e, zvládneme, protože pro nás je to opravdu e, velký cíl. No, rozehrané to máte slibně, držím vám palce. Každopádně mě by zajímalo, jak silně umocňuje vaši touhu postoupit do toho finále fakt, že by se hrálo v Edenu. Pro mě už je to od začátku, když jsem se to zvěděl někdy na začátku sezóny, že to bude v ADNu, že my vlastně jdeme do kvalifikace konferenční ligy a finále v ADNu. tak uh, už jsem na, na to všem klukům dával uh, velký upozornění, že vlastně to je můj cíl, že se tam chci dostat. A Já jsem teď rád, že jsme vlastně už v semifinále, že jsme tomu blízko, teď už jsme vlastně, uh, i před druhým zápasem, takže pro mě to bylo od začátku sezóny hlavní cíl se tam dostat. A zatím jsme udělali maximum, takže teď věřím, že ten poslední, nebo vlastně jeden krok do toho finále a další krok v tom finále, takže poslední dva kroky, znova já udělám maximum a věřím, že všichni hráči taky, protože to je i pro celý klub velká šance. Pro vás je to vlastně velmi zvláštní sezóna, přesně jak jste to naťuknul po těch dvou sezónách, které byly velmi úspěšné. Vy jste zároveň hodně výrazně posílili, přesto jste se neubránili tomu boji o záchranu. Minulé ročníky to byla pohárová Evropa, byli jste oslavovaní. Mě by vlastně zajímalo, jestli byste dokázal pojmenovat některé hlavní důvody, proč tahle sezóna v Lize nebyla dobrá. Jak jste říkal, ty dvě sezóny byly úžasné, jsme skončili šestý, sedmý, takže to bylo vlastně, jsme bojovali s největšíma týmama do posledních kol. A letos je to trochu jiný, protože máme hodně příchozích hráčů, předtím jsme měli ten tým přece jenom hodně pospolu, teď jsme měli hodně posil a vždycky je potřeba si na ty hráče zvyknout, což se nám na začátku sezóny úplně nepovedlo, a jak se nám nepovedlo prvních pět, můžu říct pět, deset kol, tak už je to hrozně těžké se dostat zpátky. Věřím, že kdyby jsme byli do té top, top vlastně po těch pěti kolech, tak už se tam třeba udržíme a budeme bojovat zase do posledních kol, ale my jsme skočili dolů a bylo strašně těžké se dostat zpátky nahoru, takže to si myslím, že je ta hlavní příčina, ten, ten start. Protože poslední kola uh, už můžu říct, že jsme se zase dostali tam, kde jsme byli předtím, a věřím, že to třeba ukážeme v té Evropě. Dneska už je každopádně jisté, že jste se udrželi. K tomu bych vám chtěl samozřejmě předně pogratulovat. Mě by zajímalo, jaká je to vlastně úleva takhle bezprostředně. Jo, tak uh, ještě. Uh, jisté, pořád tam je to skore s tím lícem, ale máme 11 uh, gólů uh, vlastně, uh, rozdíl, takže já věřím, že teď, uh, vlastně, určitě uh, tam budem, uh, vlastně na příští sezónu. Já jsem tomu věřil, uh, nikdy jsem se nedokázal představit, že bychom šli do druhé ligy, uh, že by to bylo pro nás, jak vlastně, pro uh, tým jako je Vezem, uh, velký zklamání a uh, vlastně dá se říct pohroma. Takže uh, ten, ten tlak byl jako nepříjemný když jsme tam byli, ale musím říct, že uleva to je, i když jsem věřil, že ten problém mít nebudeme, ale pořád je to uleva, jsme rádi za to a o to více můžeme koncentrovat na ten další zápas v Evropě. Vy jste vlastně zažil boj o záchranu hned po tom, co jste přišel do West Hamu a mě by vlastně zajímalo, protože Samozřejmě přišli noví hráči, ale pořád, řekněme, nějaká ta kostra tady je stejná. Když byste srovnal ty dvě sezóny, tak myslíte, že jste byli psychicky třeba odolnější i proto, že už jste dokázali cosi podobného? Jo, určitě si myslím, že ty zkušenosti jsou hodně důležité. že vlastně co jsem přišel, tak pro mě to bylo daleko těžší, že jsem se pomalu rozkoukával v nový zemi s novými spoluhráči, a v nový kultuře a hnedka skočit do toho, bojovat o záchranu, takže to bylo daleko těžší. Ale když se bavíme i porovnání, tak i trenér to říkal, že vlastně tady ty záchrany vyhrávají týmy, kdo udělají vlastně i ty velké výsledky. Já si pamatuju, že jsme porazili v té hnedka vlastně asi 4 kola, dokonce Chelsea 3-2. A teď jsme vlastně porazili Manchester 1-0 doma, oba zápasy doma. Vlastně i tady ty velké výsledky nám zaručují tu záchranu a to vlastně potřeba, potřeba zvládnout. A tím jsme ukázali, že vlastně jsme i my ten velký tým, který vlastně samozřejmě patří do, do Premier League. Když mluvíte o trenérovi nebo v případě Anglie manažerovi, tak tam je určitě zajímavý zastavit se nad tím, že vy jste jako jeden z mála klubů vlastně neměnili tu, to, to, složení lavičky realizačního týmu. tahle sezóna byla vlastně rekordní z tohle pohledu. A mě by zajímalo, jestli vy to třeba osobně vnímáte, jako že to byla ve finále vaše konkurenční výhoda. Já si myslím, že určitě, protože já jsem ten zastánce, co ty trenéry ne, ne, nemění úplně rád, že vlastně ten tým zná toho trenéra Dlouho ví, jako už co od něj může čekat, a ne, když se to mění, pak jak v nějakých týmech, dá se říct, po, po šesti měsících nebo ještě mí. To je pak i pro ty hráče složitý. Takže, co se týče nás, tak vlastně my můžeme mít, dá se říct, třetí sezónu po sobě úžasnou sezónu. Teď vlastně jsme měli, jak jsem to říkal, šestý, sedmý místo, a teďkon je náš cíl trofej, takže to bude zase další uh, povedená sezóna, jen, jen to zvládnout. Takže já jsem rád za to, že se žádný změny neukázali a pak uh, uh, vlastně i ten uh, celý tým, vlastně majitel nebo vedení to může ocenit uh, tím koncem sezóny, že věřím, že, že se to zvládne. Ono obecně to překonávání překážek, dá se říct třeba té ligové krize, tak, tak může určitě strašně moc milit kabinu a, a celkově vlastně ještě posílit vztah třeba i s fanoušky. Mě by vlastně zajímalo, jak moc vám přirostl West Ham k srdci za tu dobu. Opravdu hodně, protože samozřejmě ve Slávi jsem byl strašně dlouho, tak ty fanoušci miluju vlastně od, od mala, ale teď koncem ve West Hamu tři a půl roku, je to vlastně můj jediný zahraniční tým, a uh, když jsem, jsem šel, tak uh, jsem nečekal, že to bude až, uh, až tak povedený. Uh, vlastně, uh, I za prvý uh, celkově ten tým, za, za druhý moje výkony a za třetí uh, ta moje sp vlastně konekce s fanouškama. Takže za všechno jsem strašně rád. A uh, co musím říct, uh, tak uh, teď vlastně ten vezem je pro mě už velká srdcovka, že třeba a v půl roku je opravdu hodně a uh, o to více to stupňuje tím úspěchem, co se tady udělal. Vy ve West Hamu po každé o něco hrajete v Lize. Vy jste zažil samozřejmě ty poháry, zažil jste i ten boj o záchranu, o sestup. A tahle sezóna byla hodně specifická v tom, že se ta liga jakoby rozdělila na dvě poloviny a každá vlastně hrála od o to či druhé. Tak mě by vlastně zajímalo, co tomu vy říkáte, jak vlastně se podle vás třeba Premier League vyvinula za ty tři roky. Já si myslím, že se vyvíjí pořád víc a víc, že. Jak se říká, že to je nejnáročnější liga, tak asi můžeme potvrdit, že vy sám říkáte, že každý hraje o něco skoro do posledního kola, že vlastně se 7-8 týmů zachraňuje do dvě kola do konce dalších osm týmů hraje o poháry, takže o to je hezčí, ten každý zápas má obrovský náboj. A vlastně i ta konkurence je vidět, že vlastně co udělá Manchester City s Arsenalem letos je zase unikátní. Loni to byl zase někdo jiný, zase vlastně City s Liverpoolem bojovali do posledních kol. Takže je to unikátní, jak, jako vášeň to má. To já si jenom užívám i jako hráč a i zároveň jako fanoušek. Já si jako fanoušek strašně moc užívám, když sleduju trio středopolařů a slyším Declan Rice, Lukas Paketa a Tomáš Souček. Musím, musím, říct, že to zní fakt krásně a mě by hrozně zajímalo, když bychom to zkusili rozebrat jak takticky, tak lidsky. Tak vlastně samozřejmě s Declanem už hrajete nějaký ten rok, ale, ale celkově vlastně, jak jste si třeba na oba hráče zvykal a jak vám to teďka momentálně funguje? Tak s Declanem jste říkal, že spolu hraju, s ním hraju od doby, co jsem přišel, vlastně tak to už je třeba půl roku, tak to už o sobě víme, dá se říct úplně všechno. A právě třeba s Lukasem to bylo složitější. Zase nový hráč přišel a vlastně k nám, k nám dvou do středu pole a museli jsme si zvyknout zase na jeho, dá se říct, můžu říct, i silné, i slabé stránky. Vlastně každý hráč má nějaký a trošku jsme si na to zvykali první kola ale teď můžu říct, že už vlastně je ta trojice, že zase víme, co kdo udělá, co kam, kdo kam jde a třeba vlastně s tím Manchesterem to bylo si myslím, že jedno z nejlepších zápasů, co jsme tady, v své, jako by ta trojice hrála. A doufám, že právě to dokážeme teď do té konce sezóny. Takže já jsem rád, že vlastně jsem tam s nima. Jsou oba výborní hráči a super kluci, takže já jenom doufám, že to bude vlastně až do konce sezóny. A dokázal byste třeba prozradit, co konkrétně jste se od každého z nich naučil, případně co třeba vy je můžete naučit? Uh, tak co já je, tak asi uh, hodně běhání, hodně napadání, uh, protože od doby, co jsem přišel, tak uh, vlastně uh, to nebylo takový. Uh, a i vlastně toho deklena přímo uh, si myslím, že hodně vlastně, uh, ať je uh, víc akti aktivní v tom, v tom bránění, uh, celkově hráči uh, víc presujou, víc získávám balon na útoční pozici, tak uh, to je moje velká stránka. Uh, zároveň být trošku, být jakoby líder toho týmu, protože Dek za tu dobu, když jsem přišel, tak byl vlastně ještě mladý talent, teď už je on ten lídr, velký kapitán, takže ukázal toho, ukázal velký progres za tu dobu a, Lukas, ten už přišel zároveň i jako hotový hráč, ale, ale taky si chvilku zvykal na tu anglickou ligu a dá se říct, že během pár měsíců se taky změnil, že vlastně uh, už je víc uh, vlastně očukaný víc uh, agresivní a uh, nenechá si vlastně nic líbit, žádný souboj a to jsem vlastně rád. A co se týče mě, tak uh, vlastně uh, zároveň uh, od nich vidím velkou kvalitu na balonu, uh, v odskokování, v, v pozici, uh, kde hrát a taky vlastně uh, učím se zároveň jak od každého hráče, tak i od nich, uh, aby jsme si vyhověli v tom středu Hřiště a byli jeden druhýmu vlastně platný na hřiště. Když se bavíme o skvělých osobnostech, vy samozřejmě týden co týden potkáváte ty nejlepší hráče. Tak kdo vás třeba konkrétně v tomhle ročníku nejvíc zaujal? Každý rok, co jsem tady, tak pořád pro mě největší osobnost je vlastně Kevin De Bruyne, který to ukazuje rok co rok a je vlastně líder celého týmu. A vlastně celý tam City se pohybuje kolem, hodně kolem něho. Letos vlastně nemůžu, nemůžu, neříct Halanda, který přišel vlastně zase první ročník a střel rekordní počet gólů, což je vlastně abnormální, takže velký, velký potlesk jemu a celému City. Jsem rád, že Arsenal jim dělá vlastně, nebo doteď velký vlastně sparring o ten titul, byli vlastně fantastický, akorát nezládli ten konec, ale zase mělo to velký náboj a teď už věřím, že to City, City dotáhne, ale vlastně pořád vlastně City a celý City ukázalo, že právě si myslím zvednou ten titul. Dokážu si představit, jak náročné musí být se připravovat třeba na takové zápasy. A vlastně byl to jeden z častých dotazů od našich diváků, jak moc se třeba liší ta taktická příprava ve West Hamu, když to porovnáte se Sláví. Tak liší se hodně, protože oba hrajeme jiný styl, oba hrajeme, dá se říci, proti jiným týmům, že vlastně se Sláví jsme pořád byli něco, jako je City tady v Anglii, že vlastně byli nad každým týmem, chtěli dominovat na balonu, chtěli jsme střelit co nejvíc gólů a bylo to hodně o nás. Tady ve VZM jsme i tým, co se hodně připravují na soupeře, jak budou hrát, tak vlastně budeme jim bránit v těch jejich útocích a připravujeme se hodně, hodně na soupeře. A co můžu porovnat, tak trochu pak třeba se sláví, když jsme hráli tu Ligu mistrů, když jsme hráli pak třeba proti těm Velikánům, tak už jsme se taky připravovali hodně na soupeře a tam to mohlo být trošku podobné. A ještě si neodpustím jednu otázku z Edenu, a to sice na Jindřicha Trpišovského, protože samozřejmě čas od času se vyrojí spekulace, že by mohl třeba přezít nějaký klub v Premier League. Mě by, mě by hrozně zajímal váš názor, kam by se vám třeba typologicky hodil nejvíc? Tak já si myslím, že he, trenér vlastně Jindra uh, Trpišovský s celým jeho týmem uh, uh, to není úplně, kam by mohli jít, protože oni mají svůj styl. A kam, ať už by šli kamkoliv, tak by si ten svůj styl přenesli s tím a naučili to ten tým. Takže já bych jim to hrozně přál, protože to, co ukázali v Česku za, za roky, tak to je neuvěřitelný. Vlastně jakým, nejenom kolik zvedli vlastně titulu ale, a poháru, ale jakým stylem se prezentují, jak v Lize, tak v Evropě, že vlastně každý tým válcují. Zároveň tam mají vlastně každý rok několik odchodů, takže to je jenom klobouk dolů. A co se týče Anglie, já si myslím, že i v Evropě nebo v Anglii by měli velký úspěch jejich stylem. A jak jsem to říkal, ať by šli kamkoliv, tak oni by si ten styl přenesli a pak by to zase rozjeli od začátku. A my, když se teď zkusíme přenést do léta, do, do té pauzy, máte první sraz tréninkový z té čerstvě korunovaní jako vítězové Evropské konferenční ligy. Mě by zajímalo, jaké cíle vlastně by si měl ve zem stanovit do nové sezóny. Tak tady to by byl krásný scénář. <laughs> takže prvně bychom si užili ty tři týdny dovolený a to oslavili, ale hlavně nové cíle do další sezóny by byly určitě se zvednout v anglické lize. Chtěli bychom bojovat zase o poháry přímo v soutěži, a zároveň bychom byli teda v Evropské lize a tam zase jako, jako, ten minulý rok, kde jsme skončili v semifinále, takže bychom chtěli, protože milujeme vlastně, teď jsme už rok, co rok v semifinále Evropských ligách a je to skvělý hrát vlastně každou středu, sobotu nebo čtvrtek, neděle a zároveň mít ten úspěch postoupit co nejdál, fanoušci s tím žijou, takže i zároveň v té Evropě mít velký cíle, ale co změnit, tak dostat se zase co nejvíc v té anglické lize, to je pořád priorita. A jenom poslední otázka, osobní cíl Tomáše Součka pro další sezónu. <laughs> Tak můj cíl je pořád, pořád ten samý, být tak nahoře, jak, jak to jde, odehrát dalších 65 zápasů za sezonu, protože miluju být na hřišti. A jestli vlastně mě fanoušci budou brát jak doteď, tak, tak budu nadšený užívat si každý zápas. A i po osobní stránce, vlastně, co se týče další sezóny, tak musím říct i vlastně dostat se na euro a být v něm úspěšný. To je vlastně další cíl a zároveň v té anglické lize a nebo v Evropě, jak po individuální, tak týmové stránce zvládnout velký úspěch. Tak já vám to moc přeju, moc vám děkuji za tenhle rozhovor a budeme vám držet palce. Já taky, díky moc a mějte se hezky.